Chlapi, těch tady je většina, takže zase něco spíš pro faninky, jsou tady Jakub Oldřich. Jezdívali tady v poháru České republiky, přestoupili do mistráku, no a hned na vrchovině vyhráli třídu, takže to byl přestup jako hrom. Thank you.
Oldřich, David Zíka. Další víceméně domácí posádka. Pohárky z toho letos nebudou, ale budou třeba příští rok. Pánové, gratulujeme, děkujeme za to, že jste pěkně zvládli soutěž a za rok třeba zase kousek líp. Jakub Oldřich, David Zíka.